Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 23. března, od mikrofonu vás za společnost XTBrook zdraví Jaroslav Brichta. No, začínáme pohledem na S&P 500, který, jak sami vidíte, v pátek si prošel další korekcí, dalším propadem, dostal se na opět nižší úrovně s tím, že stále platí možná, nebo už neplatí. Tak už neplatí dokonce ten support. Ten support byl v pátek pokořen, čím se technicky otevírá prostor samozřejmě k dalším výprodejům, i když technická analýza dnes asi nehraje úplně klíčovou roli, a to, co je hlavní, jsou samozřejmě fundamenty. Stalo se toho strašně moc od doby, co jsme se naposledy slyšeli v pátek ráno, takže já jsem si připravoval takových pár poznámek a všechno to teď si s váma projet a potom se podíváme na to, co se na finančních trzích stalo, událo. Každopádně ještě předtím mrkněme na aktuální čísla k koronaviru. Vidíme, že ta čísla jsou úplně jinde samozřejmě, než byly v konce minulého týdne. 338 tisíc nemocných, 14 688 mrtvých, 99 tisíc se zotavilo. To, o čem jsme se tady bavili v minulém týdnu, nastalo přes víkend. Ty počty nemocných explodovaly ve Spojených státech. Amerika na druhém místě, na třetím místě a za pár dnů bude na prvním místě jednoznačně. Co se týče počtu nakažených, v Americe se konečně rozjelo testování a ty čísla jsou velmi vysoká a budou i nadále velmi rychle stoupat. Počet mrtvých zatím americký zdravotnický systém má pod kontrolou, protože ty nemocnice mají samozřejmě mnohem větší kapacity než třeba v Itálii nebo ve Španělsku. Ale s Amerikou to nevypadá dobře, obzvlášť vzhledem k těm relativně laxním opatřením. Asi jste všichni viděli ty fotky prostě lidí na Floridě, na plážích, barech a tak dále, to není dobré. Itálie mezi tím počty nakažených 59 tisíc, počty mrtvých 5,5 tisíce téměř. Alespoň jedna dobrá zpráva je, že ty počty mrtvých byly včera nižší než předevčírem, takže snad ten trend tady bude pokračovat. Španělsko, tam začíná ten kolaps zdravotnického systému. Německo je na tom relativně dobře, 24 tisíc, co se týče nakažených, a pouze 94 mrtvých, takže tady je zatím velmi efektivní. Německo, no a potom máme Irán, Francie, 16 tisíc. V Evropě nám rostou ty čísla. Británie se zatím drží, ale tady rovněž bych byl trochu by se obával, protože Británie je hodně pozadu, co se těch karanténních opatření týče, společně třeba se Švédskem ještě. A to se v těch nadcházících dvou týdnech, třech týdnech projeví. Země za to bude platit společně se Spojenými státy. Takže tohle samozřejmě je něco, co prostě bude finanční trh děsit pravděpodobně i nadále. Ty počty nakažených budou rychle stoupat. Bude zajímavé sledovat v tomto týdnu, zejména to, jestli opravdu už uvidíme v Itálii nějaký ten pozitivní dopad těch karanténních opatřeních. A v podstatě teoreticky bychom to mohli vidět i v těch ostatních zemích, i když možná spíše až ten přes příští týden, ale uvidíme, jaké ty čísla budou i nadále. Samozřejmě budou stoupat, ale jde spíše o to, jestli ta křivka se bude nějakým způsobem splošťovat, to bude velmi důležité. No a teď se pojďme podívat na ty informace, které na ty události, které se staly od toho minulého pátku. Já jsem si to tady rozdělil do několika dnů, mám tady poznámky vedle sebe, takže vezmu to po pořadě. V pátek Goldmani zveřejnili report, podle kterého by měli nové žádosti o podporu za minulý týden růst o 2,25 milionů. To jsou ty čtvrteční claimsy, které většinou jsou naprosto nudným výsledkem. Teď to budou data, která budou hodně zajímavá, protože už nám něco napoví o tom, co se bezprostředně děje v té americké ekonomice, protože ty claimsy jsou vždycky výsledky za minulý týden, no a zatímco běžně ty počty nových žádostí o podporu jsou nějakých 200 tisíc, 220, tak teď se čeká 2,2 milionu. To bude zajímavý report ve čtvrtek, určitě se k tomu ještě dostaneme potom ve středu, budu o tom mluvit ve čtvrtek, teda hlavně ráno v tom ranní komentáři. Fed rozšířil v pátek ten svůj emergency program o municipal bondy, tedy o dluhopisy lokálních vlád a měst. Americká centrální banka prostě dále dělá maximum pro to, aby zařídila likviditu pro všechny. Pak se děly hodně zajímavé věci, hodně ropy. Putin se nehodlá podřídit vydírání Saudské Arábie. Všechno zatím nasvědčuje tomu, že ta cenová válka ze strany Ruska bude pokračovat. Rusové nehodlají nějakým způsobem ustupovat.
A na to potom ještě se objevily zprávy, že hlavní regulátor v Texasu pro těžbu ropy mluvil s předsedou OPECu a o tom, zda může nějak pomoci s dohodou mezi Ruskem a Spojenými státy. Tohle je velmi zajímavá informace. Jo. Jedno z řešení, jak tu situaci na ropě rozseknout, je samozřejmě to, že se Rusové s Kanadou dohodnou, respektive s Kanadou, s Saudskou Arábií dohodnou, nebo některý z těch států začne omezovat produkci, nebo samozřejmě, a k tomu je může donutit Amerika, buď to diplomaticky, v uvozovkách, jak jsme říkali v tom minulém pátku, anebo se může to řešení nějakým způsobem stavit na tom, že Amerika se trošičku připojí k OPECu a že bude ochotna snížit produkci, tak aby OPEC, zejména teda Saudská Arábie, protože Rusové do toho asi nepůjdou, rovněž snížil produkci. Uvidíme, jestli něco takového přijde. Texaský regulátor samozřejmě má pravomoce na to, aby osekal produkci třeba na některých polích a tak dále, což může Saudům stačit tomu, aby třeba produkci svoji zvýšili. V podstatě bylo to první takové rozhodnutí texaského regulátoru od roku 1970. Je pravděpodobné, že některé ty velké firmy prostě na ně můžou tlačit, aby třeba u těch malých firm omezil tu produkci. Tam už může hrát hodně velká role. Hodně velkou roli politika. A tohle trošičku může, řekněme, pomoct těm jednáním ze Saudy. Uvidíme, jestli se to stane nebo ne. Každopádně zatím ten dopad na ropu žádný velký není. Víte, že ropa se zase dnes ráno propadá zpátky na nějaký 26 dolarů v případě severomorského Brentu. A tohle je jedna z takových zajímavějších front, kde můžou probíhat nějaké vyjednávání. Takže tohle se rozhodně vyplatí sledovat. Co tam máme dál? Sobota. Německo se konečně rozhoubalo a přišlo s vlastním ekonomickým stimulem. Ten by měl dosahovat nebo obsahovat nějakých 100 miliard půjček prostřednictvím státní rozvojové banky, 100 miliard pro navýšení vlastního kapitálu jednotlivých společností, což de facto znamená, že vláda se stane akcionářem, zejména třeba u aerolinek a tak dále. Je to velmi pravděpodobné. Což je špatná zpráva pro akcionáře těch aerolinek samozřejmě, protože tím vznikne více akcí a oni budou částečně vytlačeni. No a 400 miliard garancí na bankovní půjčky plus 150 miliard navýšení rozpočtu na další výdaje. Takže docela velký balíček ze strany německé vlády, který se chystá. Trump řekl, že jsou vyjednavači v kongresu blízko schválení ekonomického balíčku v objemu 2 bilionů dolarů. 1,3 až 1,4 bilionu na výdajích a zbytek v půjčkách, což je sice hezké, každopádně dnes ráno demokrati zablokovali ten podpůrný balíček. Obě strany ho sice chtějí, ale liší se v názorech na některé jeho části, v čele se 500 miliardovým balíčkem pro firmy, včetně aerolinek. Demokrati chtějí, oni tak samozřejmě taky chtějí ten balíček, ale chtějí balíček více zaměřený na pracující, na lokální vlády a nemocnice. Takže v Americe se hraje politika, to hlasování, mám pocit, bude ještě jednou probíhat dnes a pokud ho zamítnou, tak to není dobrá zpráva pro finanční trhy. Konec konců, dnes ráno nám futures v Americe otevřeli znovu na limitu. Jak sami vidíte, se to trošku vrátilo výš, ale ty státy jsou tady opět velké. Evropa rovněž minusy, takže to zamítnutí balíčku demokraty tomu rozhodně pomohlo. No a Amerika je jedna z významných zemí, kde se prostě hraje politika aktuálně, takže to tu důvěru na trzích moc jako neživí. Neděle. Merklová v karanténě. Poté, co byla v kontaktu s doktorem, u něhož byl prokázán koronavirus. Takže jako naprosto bizarní vývoj pokračuje. CEO amerických společností, někteří jsou v karanténě, někteří politici a teď do toho, nebo už mají teda koronavirus, teď do toho Merklová má možná koronavirus, takže nevíme, to se dozvíme v dalších dnech. Americký senátor Rand Paul má koronavirus a možná znáte, je to syn Rona Paula, docela vlivný republikánský senátor. Takže možná už je to i v kongresu prostě. Emirates zastavují téměř všechny své lety. K tomu ještě Air France i Airbus budou pravděpodobně potřebovat bailout od francouzské vlády. Airbus zároveň naznačil, že bude možná potřebovat garanci od Německa. Německo mezi tím žádá své automobilky, zda by neupustili
nepomohli s výrobou zdravotnického materiálu, hlavně ventilátorů, případně roušek nebo masek. Itálie zastavuje veškeré pracovní činnosti s výjimkou klíčových odvětví. Země v podstatě zakazuje cestování už i jako mezi městy v Itálii, aby došlo k nějakému omezení rozšiřování koronaviru. Počet mrtvých mezi tím poprvé tak klesl v porovnání s tím předchozím dnem, co jsem už říkal na úvodem. No a Španělsko včera prodloužilo stav nouze až do půlky dubna. Prudký růst nakažení ve Španělsku, prudký růst mrtvých, prostě je alarmující. Jestli to u nás vypadá, že nemáme dostatek zdravotnického materiálu, tak ve Španělsku je to ještě mnohem, mnohem horší. Doktoři třeba naprosto postrádají jako v podstatě cokoliv a někteří se izolují pytlem na odpadky. Takové zprávy jsem četl prostě přes víkend. Takže ta situace je prostě vážná. Spousta věcí se děje, já jsem určitě nepokryl další prostě zajímavé věci, které se udály, protože jsem to nejdůležitější, ale ta situace se mění ze dne na den, ty zprávy přicházejí, jako velmi významné zprávy a těžko všechno to pokryt ještě, co se děje v těch ostatních rozvojových zemích, kde se snižují sazby, chystají se balíčky a tak dále a tak dále. Takže to všechno v pohybu a je to velmi volatilní a napjatá situace samozřejmě. Když se podíváme na ty jednotlivé trhy, tak pátek eurodolar se relativně držel, vidíme, že se pohyboval někde na těch úrovních kolem 1,0650, dnes ráno nám dostane 1,07, samozřejmě dolar si dál drží velkou část zisku, poplatka po dolarech je obrovská, pokud bude pokračovat ten růst napětí na finančních trzích, tak dolar z toho bude asi nejvíce profitovat z těch hlavních světových měn, plus samozřejmě ještě měny, jako je třeba japonský jen, když ten na páru s americkým dolarem rovněž vlastně slábne v těch minulých dnech. Dnes ráno dokázal lehce zpevňovat. Tohle situace na britské libře, ta rovněž veškeré ty své stály, které nabrala, si udržuje vůči americkému dolaru dnes ráno, aktuálně i 1,1680. 1,07, 1,16. Japonec, jsme se vydívali, Kanaďan na páru s americkým dolarem rovněž stabilní koncem toho minulého týdne, každopádně ty ztráty z minulého týdne a z těch předchozích dnů si zatím drží. Australan, podobná situace, 0,57 už dokonce, nebo jsme momentálně byli jsme 0,54, Novozelanian, stejná situace. To jsou měny, které prostě jsou ty risk, ty rizikovější a které jsou pod značným tlakem díky tomu, co se momentálně děje na finančních trzích. Zlato 14,94, stříbro po tom kolapsu $12,50. Tady se ta situace koncem minulého týdne nějak výrazně nezměnila. Tohle jsou dnešní futures, tohle DAX. Po tom kolapsu, který přišel vlastně, no po tom výprodej, který přišel, okamžitě po otevření burz, tak přichází mírná, opravdu mírná likvidace těch ztrát, ale vidíte, že ty ztráty jsou stále velké. Se mrkneme na denní graf, nebo hodinový graf, denní graf. Tak tohle je ten velký sešup, který nastal vlastně díky koronaviru v těch minulých dnech. No a tohle jsou ještě americké futures, které po tom pádu ty své ztráty drží, protože tady prostě naráželi znovu na ten limit, který kolem 5%, uvidíme, jak to otevře dnes ráno. Pohled na ostatní trhy. Pokud jde o výnosy, tak ty jsou v Americe kolem těch 0,8%. Dobrou zprávou je to, že že přestali růst, že ten růst byl trošičku nepříjemný, protože samozřejmě oni neměli moc důvod růst, ale ten růst byl spojený s nějakými signály, že možná i na Treasuries můžou být nějaké problémy s likviditou. Přesto prostě Fed dělá maximum pro to, aby tu likviditu na trhy doplnil a jsme na nějakých 0,8%, což je tak asi normální odpovídající úroveň těm aktuálním úrokovým sazbám. No a dobrou zprávu je, že nám klesly i ty výnosy v Evropě, vlastně, které se vidíme v tom během té páteční sánce. Uvidíme, jestli dnes ráno jsou
klesají rovněž, tohle už jsou výsledky za dnešní ráno. Přesto jsou stále na nějakých zvýšených úrovních, ale to, že zatím klesají, je určitý pozitivní signál, prostě, že minimálně ty bondy zatím zůstávají, ty státní bondy zatím zůstávají relativně v pohodě, protože to už by bylo velký průšvih, kdyby investory začali prodávat i státní dluhopisy. Takže tohle je určitě pozitivní zpráva. No a pohled ještě na implikovanou volatilitu. VIX na spotu nějakých 66 bodech klesl nám z těch extrémně vysokých úrovních, což ale samozřejmě neznamená, že se na ně ještě nemůže dostat dnes ráno pravděpodobně, nebo dnes pravděpodobně nám může ještě trošku vystoupat, vzhledem tomu, že nám zase začínají klesat ty akciové indexy. Ještě mě napadá jedna věc. V pátek se objevil docela zajímavý rozhovor na CNBC, kde mluvil vlastně CEO za Verizon, což je jedna z těch velkých telekomunikačních společností, poskytovatel internetu a tak dále ve Spojených státech. Ten mluvil o jejich datových službách a srovnání vlastně toho minulého týdne, z pohledu našeho minulého týdne a toho předminulého. A tam jsou velmi zajímavé jako informace. Oni mají mini nárůst v celkovém objemu dat, ale segmentově to bylo hrozně zajímavé, protože třeba sledují prudké nárůsty v gamingu, 75% nárůst v datech, co se týče gamingu, nárůst 34% ve VPNkách, jsou práce z domu a tak dále, 20% nárůst u web trafiku, 12% nárůst u streamingu a social media jsou flat 0%. Takže jsme se tady bavili o tom, o těch příležitostech, případně investičních firmy a tak dále, které z toho můžou těžit z té krize, tak vypadá to, že opravdu gaming, jako online extrémně, a potom ty VPNky, práce z domu a tak dále a tak dále. Takže zajímavé, jo? Něco, co možná se nad tím zamyslíme, tak může nějakým způsobem pomoct trošičku v identifikaci těch příležitostí a na tom trhu. A jinak další zprávy přichází o tom, že se vrací zpátky ta poptávka z Číny, takže alespoň jedna dobrá zpráva, že Čína opravdu po těch velmi jako drakonických opatřeních a efektivních opatřeních začíná zpátky nabíhat do, nechci říct úplně plného režimu, ale do docela dobrého provozu, řekněme, což je rozhodně jako jedna z těch mála pozitivních zpráv, které v těch posledních dnech přicházely. Tak, pojďme mrknout na vaše dotazy. Opět jich tady je spousta, děkuju za ně. Dobrý den, co říkáte na Total? Jo, víte co, mě se spousta lidí ptá na tady tyhle ty ropné společnosti, i v tom minulém týdnu. Já se tomu teď nebudu věnovat, protože já bych musel mrknout na to trošku víc hluboka, ale slibuju vám, Josefe, že se na to podívám v těch nadcházejících dnech, vrátím se k tomu. Jo? Vrátím se k Totalu, vrátím se k Shellce. Já se na to trošku podívám, že já se zaměřuju hlavně na ty americké a nechci prostě tady jako mluvit úplně z patra, abych jako, chci říct něco podstatného. Prostě, takže dnes to vynechám, protože to bych hodně prodloužil a mrknu na to v průběhu týdne, když bude trošičku času. Situace na stříbře, jestli si můžu trošku pověnovat, tady mám taky jeden dotaz na stříbro od Dušana ještě. Jako, co k tomu říct, tam prostě dochází k masivnímu výprodeji, ty faktory jsou víceméně dva, jednak silící dolar, jednak prostě to, že investoři opravdu prodávají úplně všechno, co můžou, částečně to může být důsledek i těch margin callů a tak dále. A co je zajímavé, tak je samozřejmě to, že stříbro klesá mnohem víc než zlato. Jo. Když se mrkneme na price, na gold to silver ratio, tak vidíte ten obrovský spike. Tohle je od roku 1995. A to je extrémní pohyb. Já jsem tady měl, myslím, minulý pátek dotaz strategie long stříbro, short zlato. Z tohoto pohledu to zjevně jako smysl asi dává. Samozřejmě nikdo vám nezaručí, že to ratio neudělá ještě jednou takový spike nahoru, třeba nadcházející dnech. Může. Ty tady se zbláznili prostě. A to, co se může zdát, je normální. Jak se prostě může stát, konec konců vidíme to na řadě aktiv. Jo, takže stříbro ustřelilo úplně mimo toho, kde by mělo být v porovnání se zlatem. Ono se pravděpodobně vrátí zpátky, to ratio.
ale jestli se mezi tím nepodíváme ještě mnohem výš, to nikdo nemůže jako zaručit. Pokud by se teď situace stabilizovala a ty trhy začaly znovu růst, tak je velmi pravděpodobné, že i to stříbro zareaguje docela agresivním růstem, ale jak jsem říkal, prostě jo, ty trhy jsou nervózní a ta extrémní situace na těch finančních aktivech, včetně stříbra, ještě nějakou dobu prostě může pokračovat, protože my jsme si stále ještě nesáhli podle mého názoru na dno, co se týče té paniky spojené s koronavirem, po které může navíc přijít panika spojená s tím, že řada firem prostě může defaultovat na svůj dluh a to může způsobit takové zase domino na dluhopisovém trhu, korporátním dluhu a tak dále, které může hodně vyděsit vlastně finanční ty. Takže po té vlně koronaviru může přijít druhá vlna, která bude ta ekonomická, kde budou ty dopady, které můžou být velmi bolestivé a tady to může znovu totálně rozhodit se z té velmi křehké rovnováhy, která by třeba byla nastavena po tom, co ta situace ohledně koronaviru se začne stabilizovat. Že ta karanténní opatření prostě v některých zemích budou trvat dlouho. Tak. Zajímal by mě vývoj z Austrian Airlines versus Lufthansa, nebo případně Lufthansa. Já to úplně nesleduju, Marku. Co vím, tak je to, že Austrian mají velké problémy s Laudou. Lauda Airlines, to je bývalá rakouská letecká společnost Nikyho Laudy, kterou vlastně koupili Ryanair a momentálně v Rakousku dochází k totální jako cenové válce. Jo. Lauda Airlines jsou ztrátové, co jsem se naposledy díval na ten report od Ryanair, jsou ztrátové, protože že díky té cenové válce, které tam dochází, jestli vyhrajou Austrian nebo Lauda, nebo jak to všechno dopadne, já nevím, já jsem se tomu jako víc úplně nevěnoval, ale to není samozřejmě úplně ideální, když vám jako situace pro Austrian, když vám konkuruje Ryanair, protože všichni asi víme, jakou mají Ryanair cenovou politiku. No a co se týče Lufthansa, tak samozřejmě ta aerolinka je úplně na dně, co se týče nějak ceny akcie. Ale oni jsou k tomu docela dobré důvody. No, jednak to, co se děje v leteckém průmyslu, a jednak americká vláda zřejmě bude chtít, teda německá vláda zřejmě bude chtít kapitálové vstoupit do té společnosti, což jako nikdy není úplně dobré, když mám jeden z majoritních, třeba bude majoritní akcionář, já nevím, jak to udělají tu záchranu, ale to není nikdy dobrá zpráva, když je vláda majoritní akcionář, navíc a ti akcionáři budou na ředění, prostě jo, to taky úplně není příznivé. Společnost, jako to ocenění samozřejmě vypadá skvěle, jo, jsme na nějakých 4 miliardách tržní kapitalizace při tržbách 36 miliard a zisku nějakých 1,2 miliardy. A relativně v pohodě jsou s tím dluhem taky. Ale prostě je to strašný sektor, je to hrozný sektor a aerolinky budou v problémech. Jo. Některé, mnohé možná. Jo. Takže je to high risk, high reward investice. Jo, já jsem nakupoval něco málo aerolinek v Americe, těch, které já osobně si myslím, že jsou nejsilnější, ale u takové Delty tam to taky nebude úplně jako možná jednoduché, vzhledem tomu, pokud prostě ta karanténa bude prodloužena na dlouhou dobu. Takže, jak říkám, high risk, high reward na investice. A možná spíše high risk. Předtím high reward. Chtěl bych se tady, zda nakupujete, či máte ve svém portfoliu i nějaké farmaceutické firmy. Davide, nemám. Já se tomuhle sektoru absolutně vyhýbám. Nikdy jsem neměl a nikdy mi nebudu. Já tomu nerozumím. Jo? Já vlastně nechci mít investici někde, kde hrajou důležité roli patenty a jestli vám regulátor schválí lék nebo neschválí. A ani mě to nebaví sledovat. Jo? Prostě. Tohle je sektor, který je pro mě úplně zapovězený. Znám lidi, kteří se tomu věnují, kteří jsou na to odborníci, já na to nejsem odborník. To nebaví, nevím, nerozumím tomu a když tomu nerozumím, tak do toho nejdu. A jak velkou roli hraje momentálně technická analýza? No, velkou asi úplně ne. Jo. Možná, jak jsem tady ukazoval, ten support na tom S&Pčku nějakou roli hrál, ten už je teďka taky prolomený. Prostě ty témata jsou úplně jinde dnes. Jo. Prostě moc bych se na ně nespoléhal.
Co si myslím o vývoji na Kanaďanu? No, myslím si to, že v podstatě je úplně ve stejném koši jako Australan, jako Novozeland a na všechny ty další velké rizikovější měny. Jo, tam COVID, korona prostě řádí i na těchto měnách a výprodej na těch ostatních aktivech u těch bezpečí prostě je něco, co, na co tyhle ty měny doplácí. Kanaďan možná ještě trošku je bitý více na těch levnějších cenách ropy. A prostě dokud se tady tyhle ty dva fundamenty nezmění, tak Kanaďan prostě ten prostor tam nebude úplně nějaký velký k tomu, aby mohl likvidovat ty své ztráty. Já bych se zeptal, jaký máte názor na hotely, cestovní ruch, například Booking, prožíváte přednost Intelu před AMD, který je v poslední letech lepší, jak to vypadá s Librou od Facebooku. A jestli mě zavoláš nějaká další zpráva. To tě dotazuje hodně. A jsme to po pořadě. Booking, to jsem se nedíval, já ne, ale díval jsem se na Marriott, znáte, společnost hotelová největší na světě. Jaký mají ticker? Největší hotelová společnost na světě o víkendu oznámili, nebo oni v podstatě mají nějakých, já mám pocit, 1,4 milionu pokojů, 30 hotelových značek, 7300 hotelů. A každopádně o víkendu CEO oznámil, že biznis je momentálně nějakých 75% pod normálním provozem a 30% zaměstnanců je nucenou částečně hrazenou dovolenou na dobu 60 až 90 dnů. Ty akcie skolabovaly. Jo. A ten hotelový biznis společně třeba s aerolinkama nebo s kasínama, tak jako ten bude bitý velmi touhletou krizí a je otázkou, jak prostě to dokážou zvládnout. Jinak ta společnost, když se dívám na tu bilanci, ona nevypadá špatně, je docela dobře jako rozběhnutá. Ten dluh by mohl být možná menší, ale budíš. A ten dluh může být velký problém v momentě, kdy vám vypadnou ty příjmy. A si vemte, že včera říkal Primula, nevím, jestli to bylo v Otázkách, nebo jsem se na něho díval někde, a v podstatě říkal, že v Česku třeba ty hranice budou zavřené ještě velmi dlouhou dobu, což je logické, protože v momentě, kdy máte země, kde máte ten outbreak větší, a tak prostě chcete chránit ty ostatní země a chcete se chránit před těmi ostatními zeměmi a chcete mít tu kontrolu toho viru prostě pod kontrolou. Jo. A teď si vemte, že my pravděpodobně nebudeme jediní, kde ty hranice budou zavřené dlouhou dobu. A země turisticky, jak turismus, letošní léto pravděpodobně nebude. A to může být obrovský problém pro ty hotelové společnosti. Takže a stejně to může být velký problém i pro Booking a tak dále. Já úplně nevím, jak jsou na tom Booking. To je společnost, která v podstatě má velmi, oni mají velmi slušné free cash flow. Net income. Nemám, no tohle třeba společnost, která je na tom relativně dobře, protože mají solidní tržby, nemají zase tak velký dluh. Jo. To je něco, co ty akcie, jak se propadly. Co je rozhodně zajímavější třeba než ty hotelové společnosti. Tak akcie šla dolů o nějakých kolik, nějakých 40%. Jak vypadá to ocenění ještě? Osm. Nebá špatně, ale musel bych se podívat ještě trošičku víc do hloubky. Každopádně price to cash flow jsme tam na nějakých 10, price to earning taky. Možná se na to podívám, ale ne, určitě se na to podívám, až budu mít trošičku víc času. No, ale tohle mě připadá určitě zajímavější než třeba ty hotely, kde tam to může být velký problém, opravdu, do těch nadcházejících měsíců. Takže pozor na to, jsou sektory, které budou opravdu velmi bity tou současnou krizi. Dál, tady mám. Proč mám přednost AMD před Intelem? Někdo se tady ještě ptal taky na ten Intel, tady Veronika. Ta odpověď je jednoduchá. AMD je společnost, která je skvělá.
hodně obměnila svoje produktové portfolio a po těch dlouhých letech, kdy absolutně zaostávala za Intelem, tak opravdu začíná ukusovat ten podíl na trhu. A v tom produktovém portfoliu AMDčka hraje klíčovou roli její 7 nanometrů, ano. Ty procesory na základě 7 nanometrové technologie. A Intel v tomhletom ohledu hodně zaspal za AMD a ta teďka momentálně prostě získává nějaký podíl na trhu. Intel je samozřejmě stále 10x větší společnost než AMD. Problém u AMD u mě vždycky byla cena akcie. Prostě já nerad kupuju společnosti, které mají, jak říká Buffett, malý margin of safety. To znamená, já rád kupuju společnosti, které mají velký margin of safety, to znamená, ten prostor směrem dolů je tam relativně omezený a ten upside tam potenciálně může být docela velký. To byl případ Intelu. Intel je dost jako levná společnost s tím, že ten důvod je takový, že Intelu prostě nerostou tržby tak rychle jako AMD. Negativní dopad je právě to, že prostě začíná zaostávat za AMD a jsou obavy, že bude ten ústup nebo tento odevzdávání podílu na trhu nadále pokračovat. Víte, že ty tržby rostou nějaký 2%, 0,8 jsou predikce u AMD, když se podíváme. Tak je to 29, 19. Tohle je ale samozřejmě zapraisované v těch cenách. Když se podíváme na tržní kapitalizaci, tak máte 46 miliard při tržbách nějakých 500 milionů a při free cash flow nějakých 76 milionů. Samozřejmě, pokud všechno půjde tak, jak má, jak se očekává, tak příští rok jsou tržby na 1,3 a pak na 1,9. Nebo letošní rok na 1,3 a 2020 na 1,9. Takže to je jako důvod, proč AMD je tak drahé, a to je důvod, proč já jsem nechtěl do něj jít, ale musím říct, že já to společnost sleduju a pokud bychom se dostali na těch 30, což jako samozřejmě můžeme, ale nemusíme, ale pokud bychom se tam dostali, tak velmi pravděpodobně budu zvažovat, že já do toho vstoupím. Ale tam se asi nedostaneme. Ta společnost je opravdu velmi atraktivní, ale kdyby náhodou byl nějaký velký průšvih a investoři se zbavovali hystericky všech akcí, které mohou, tak bych o tom uvažoval. Jinak semiconductors je trochu sektor, kterému to je asi jeden jako z mála sektorů, kde mám akcie společností, přestože nejsem úplně kovaný v tomhletom odvětví. No, a v té technologii nejsem úplně schopen zhodnotit, jestli a jak moc velký je ten náskok AMD a tak dále, ale ty valuace zejména u Intelu mě přesvědčily, že ta společnost je velmi dobrá dlouhodobě, že na tom trhu bude, a přesvědčili mě o tom, že i já, jakožto ne úplný odborník, jsem se rozhodl do tohoto vstoupit. Tak. Nějaký zdroj pro lajky, jak chápat výsledky firem? Máte na mysli jako výsledky, to, co tady ukazuju v tom Bloombergu? Pokud ano, doporučuji mrknout na nějaké videa na YouTube. Jo. Pokud nemáte problém s angličtinou, určitě Khan Academy, skvělý zdroj materiálů vzdělávacích v podstatě ve všech oblastech, kdy si dáte a píšete třeba balance sheet, tak máte super videa, income statement, cash flow, všechno tohle jsou strašně důležité věci pro nějakou analýzu firem. A pokud potřebujete v češtině, tak stejně zadávat tyhle pojmy a určitě budou nějaké videa i na YouTube v česky, v angličtině to je samozřejmě mnohem víc, mnohem kvalitnějšího. A ohledně VIXu bych byl hodně opatrný, z 85 se to zdá být jako bezpečný short, nezapomínáme, ale pokud by nastal černý scénář, můžeme jít ještě rapidně dolů a čím níže budeme, tím více může VIX jít přes 100%, jak se bude zvětšovat prostor pro potenciální růst. Alarmující čísla přichází z Kalifornie, kde žádosti o pojištění v případě nezaměstnanosti zvedly 40x a denní objem je srovnatelný s týdenním objemem v roce 2008. Air Canada oznámila propouštění více než 15% zaměstnanců. Zdá se, že mnoho společností nebude čekat dále na pomoc státu.
jelikož ta pomoc byla v minulosti vždy pomalá. Mnuchin byl podle mě taky, nevypustil spoustu jen tak černé scénáře, o možná 20% nezaměstnanosti, kdyby si nemyslel, že tam může být opravdu zlé. V neposlední řadě je třeba pamatovat, že onen desetiletý nárůst na amerických akcích byl tažen zejména za pomocí masivních stimulů po krizi 2008. Osobně mám pro jistotu přichystaný buy limity na S&P 500 lehce 2000, 1500, 1000, ať už větší objemu. Vy jste teda, to je hodně černý scénář už těch 1000, ale OK, může samozřejmě stát se všechno, jako asi při té současné krizi, když já byl velmi překvapen, kdyby jsme šli až tak nízko, ale jinak tohle je super komentář, děkuju za něj. Samozřejmě s tím VIXem to není tak jednoduché, já jsem si to vědom, jo, že čím níž se dostáváme, tak tím větší prostor pro ten růst je a určitě za těchto okolností by se ten VIX mohl dostat ještě výš. No, to máte rozhodně pravdu. VIX short na 85 není jistá věc. Já jsem si to vědom a já to ani nedělám. Jo. Já nešortuju VIX v současné krizi. Ale znám spoustu lidí, co to dělá, znám spoustu lidí, co se na tom spálilo. Ale asi je na místě říct, že short VIXu na 85 je atraktivnější než short na 30, jo, který mohl nastat vlastně před tím, kdy ta korona vypukla. Jo, já to beru, děkuju za ten koment. Máte pravdu, jo, co k tomu dodat. Vlastně ta situace je alarmující a klidně se může ještě více zhoršit. Jaký máte názor na to, co způsobí masivní fiskální stimuly se stabilitou měn? No, tam je to asi jednoznačné. Ty měny budou i nadále ztrácet svoji hodnotu. Otázkou je, jak rychle. Já přemýšlím nad tím, jaký může mít současný dopad třeba na inflaci. Jo? Hodně se mluvilo o inflaci, když byla krize 2008-2009, nakonec žádná inflace nepřišla, protože veškeré ty peníze, tam to byla hodně bankovní krize a veškeré ty peníze zůstaly v rezervách komerčních bank. Teď se hodně mluví o tom, že ty peníze by měly jít přímo do ekonomiky. Máme tady ty zprávy o helicopter money, máme tady půjčky v společnostem a tak dále. Já neočekávám nějaký prudký nárůst inflace. Ale stabilitu některých měn, jejíž dluhopisy budou, řekněme, spochybňovány investory, tak to ohrozit může. A dolaru se to asi úplně netýká, ale některé ty země, prostě, které nejsou úplně tak silné jako Spojené státy, v případě, že to napětí na trzích bude nadal narůstat, tak tam můžou mít problémy s tím, že budou třeba stoupat výnosy jejich dluhopisů a na těch měnách se to samozřejmě může projevit, ale zatím je brzo a já to ještě úplně nejsem schopen zhodnotit, protože je tam spousta neznámých. Jo. Ale ten nárůst dluhu bude obrovský. Díky koronaviru. A samozřejmě, že některé země si tak velký růst nemusí úplně dovolit. Protože nemám dolary, nutí mě to dívat se na pražskou burzu. Je účast na nákup bankovních titulů. Proč je Kofola? Já Kofolu vůbec nesleduju. Co se bankovních titulů týče, je pravda, že české banky jsou na tom jako z hlediska nějakého růstového prospektu lépe než třeba evropské banky. Ale nedokážu na to odpovědět. Nejsem úplně zaměřený na české burzovní tituly, nesleduju to vůbec skoro. A co tak jako bych si tipnul, tak oni asi ty české banky na tom budou trochu lépe než ten zbytek světa. Asi pokud se to stabilizuje, tak by se trochu mohli zbrchat a zotavit a začít růst. Ale já osobně jako ty tituly nemám. Já mám trochu JP Morgan, trochu Goldman Sachs, ale nepřikupoval jsem během té krize. Protože jsem si vědom toho, že ten bankovní sektor může být jinak, může doplácet na to, že jeho roli začne teďka prostě do značné míry zastupovat stát, který půjčuje úplně všem a Fed, to znamená bankám trošku vyschne biznis. Navíc to, jak se snížily úrokové sazby a ty úrokové spready, tak taky není nic úplně příjemného pro banky. Díky bohu zatím ve Spojených státech nemají záporné sazby. Asi ani mít nebudou, ale
Není to úplně biznis, který by prostě bankám, není to úplně období, které by bankám mělo nějak zásadně pomáhat. I když si myslím, že americké banky jsou na tom nesrovnatelně lépe než evropské a velkou část těch svých ztrát můžou do budoucna odevzdat, ale myslím si, že jsou zajímavější příležitosti na tom než bankovní sektor momentálně. Intel, to už jsem komentoval. Co to řeknu, všechno další věc. A to je spíš takový názor. Tak jo, děkuju vám za vaše otázky, opět velmi zajímavé. A doufám, že je budete pokládat i pod těmi nadcházejícími videí. Samozřejmě ptejte se mě i pod dnešním videem, budu za to velmi rád. Zase zítra. Zítra se na to podívám. Dnes to bylo asi trošku delší, ale ono bylo to asi zapotřebí, protože ten víkend prostě byl hodně, stalo se to hodně a ty trhy opravdu, jako, co se děje dnes za jeden den, tak to se kolikrát neudělo v minulosti za měsíc. Jo. Takže šílená situace. V pohledu ještě na ty futures, jestli se tam něco vlastně ne. No, změnilo se tam, trošku nám vystoupili nahoru od těch limitů, takže zatím Amerika vypadá na 4% v minusu. Uvidíme, jaký bude ten vývoj v těch nadcházejících dnech. Samozřejmě koronavirus klíčové téma, které bude naprosto dominovat, ale v těch dalších dnech se k tomu připojí ty nově příchozí makrodata, zejména, jak jsem říkal, ty úplně čerstvá makrodata včera s těmi claimsy a tak dále. Takže ode mě pro dnešek vše, dámy a pánové. Ještě teda vlastně úplně ne, zároveň bych vás chtěl pozvat, opět ve středu budeme dělat další povídání o trzích. Tady dole pod videem budete mít odkaz na registraci na webinář. Je to teda až ve středu, ale budeme to dělat teďka každý den, takže vás všechny zvu i na náš webinář, který budeme mít znovu s Lukášem Lipovským a myslím, že i Tomáš Vranka se snad připojí. No to bylo super, strašně mě to bavilo, takže to bude super v těch nadcházejících dnech. Takže to je vše ode mě, děkuji za pozornost a budu se opět zítra těšit zase naslyšenou.